Váš velký den vám natočíme i mimo východní Čechy. Tento medailonek je důkazem, že i zámek Sychrov, kde se natáčela spousta pohádek, může být místem vašeho velkého dne. Manželé Hanušovi si svůj den prožili přímo pohádkově. A my jsme se postarali o to, aby si manželé i po letech připomněli své nejkrásnější a nejromantičtější okamžiky ze svého svatebního dne. I give my hand to you with all my heart. I can't.